Ahoj, krásný den u nového videa. Já dneska točím takový hodně neplánovaný, jak se říká, random video. Vůbec jsem neměla v plánu tohleto fakt točit, ale byla jsem včera v DM-ku a udělala jsem tam docela velký nákup, takže bych vám to tady dneska chtěla ukázat. Takže jsem si řekla, že by to mohla být taková fajn inspirace, všechno vám to tady ukázat, protože když to točím do vlogu, tak by to stejně zabralo takových 15 minut, protože já se vždycky děsně vykecávám. Takže mám tady nějaké potřeby do domácnosti, mám tady dekorativku, protože tam měly zajímavý výprodeje, udělala jsem si samozřejmě nějakou radost. Mám tady i spoustu dárků, který budu věnovat dál, takže tenhle nákup mi vyšel zhruba na 1500 korun. A říkala jsem si, že pořád pro něco jezdím do toho DMK, tak to vezmu jako rovnou, protože já nevím, co 14 dní se tam pořád takhle vracím pro něco, jo. No a jela jsem tam hlavně na popud Monči z kanálu Monika, která mi poslala informaci, že asi bude končit moje hodně oblíbená retinka od Essence, taková ta matná. Já o ní často mluvím, mám ji teďka i ve videu. A říkala jsem si, aha, tak jela jsem z Pilates, říkám si, stavím se do toho DMK, jestli tam ještě budou mít. No a měli tam poslední kousek, normálně největší štěstí, takže mám ji tady, já vám ji teda potom ukážu. Tak, dneska máme Valentína, takže já začnu tematicky, ne že bychom teda Valentína nějak extra slavili, ale vždycky si dáme s manželem nějakou drobnost. A já jsem mu v DMku koupila tady tu bílou čokoládu, protože vím, že ji má rád, stála asi 40 korun. A je tady napsaný bílá čokoláda s mandlemi. A já jsem si taky musela udělat radost, já jsem si taky koupila Valentína. Mám tady tu biohořkou čokoládu, kde je 72% kakao. Ta byla asi za 36 korun. Takže to je toto. Pak jsem si tam zkusila koupit, vzít tyhle ty tyčinky. Byly asi za 26 a jsou to teda biotyčinky špaldové se sezamem. Tak uvidíme, mají 75 gramů, takže taková chuťovička zase třeba nějakému filmu večer k vínu. Holkám jsem koupila tady tyhle pukance, nebo nevím, proč tomu říkám pukance, ale je to teda biošpalda pufovaná, slazená medem a ve složení je jenom pšenice špaldy a med. Takže jenom dvě ingredience, stálo to asi 55, myslím, a je toho 200 gramů, takže ráno třeba do mlíka nebo do jogurtu, to může být fajn. Mám tady tenhle biomed, který už jsme teda měli, nebo my ho máme teďka vlastně aktuálně rozdělaný, a já tady ten budu věnovat jako dárek. A těch medů tam mají několik. Mně se líbí tady ten lesní, je dobrý, půl kila asi za 140 korun, nebo tak nějak kolem 150, takže ten budu teďka věnovat. Teď tady mám takovou klasiku, kterou kupuju skoro vždycky, když jdu do DMK, a to je tady ta biopasáta, tady to velký balení ve skle. Tohle mám vždycky doma, jo, a je to perfektní, myslím si, že kolem 35 teďka vyjde. A mám tady i tyhle rajčata v plechovce, které jsou tuším za 24,90. Ty tady mám třikrát a vzala jsem k tomu i tenhle protlak, který je taky myslím kolem 30 korun. A ten je taky skvělý, dlouho vydrží, líbí se mi i to balení takhle. Potom tady mám rýžový syrup, já jsem přemýšlela, jestli koupím datlový syrup, nebo javorový syrup, mají tam tuším ještě agáve. Nejlepší mi přišel tady ten rýžový, protože má nejmenší obsah cukru. Třeba ten datlový je možná fajn, ale má strašně moc toho cukru tam, jo. 88 gramů na 100 gramů a tady ten má 53 gramů, což teda je významný rozdíl. A já tím vždycky polívám třeba palačinky nebo nějaký prostě dobroty a je to fajn. Takže tenhle ten jsem vybrala a stál tuším 68 korun. Vybrala jsem tady to mýdlo do kuchyně, který už znám, už jsem ho měla několikrát a já ho miluju, je dokonalý, skvělý, vonavý, antibakteriální a když máte třeba ruce od cibule, od ryby, od nějakého hodně výrazného jídla, který úplně jako není vonavý, tak tímto to jde krásně dolů z těch rukou a jste vonavý, provoněný, opravdu je to super. Já tím umývám i třeba prkínka, když třeba pracuju s masem nebo tam krájím cibuli, tak to vždycky tím vemu. Stačí kapka, strašně dlouho to vydrží, stojí to 30 korun a mám teda několikátou tu lahvičku. Takže balá kuchyňské mýdlo, citron, limetka, meduňka, 300 ml a je to prostě skvělý. Tohle to miluju. Potom tady mám balzám na rty, kterých není nikdy dost a já je taky často věnuju jako dárek. A tady tohle je konkrétně datle a med.
je to nějaká limitka. Asi za 20 to bylo, takže jsem to tam hodila. Potom jsem vzala tohleto magnésko, který je na přání, takže to mám pro někoho. A nevím už, na kolik to tam vyšlo, ale je to magnésko cucavý s vitaminem C, s vitaminem B6 a B12. Potom jsem vzala po dlouhé době šampon od Alverde, na který jsem teda hodně zvědavá. Stál asi kolem 60 a vybrala jsem teda Alverde vlasový šampon s kofeinem pro jemné vlasy. Já jsem dřív Alverde šampony používala, pak dlouho ne a opravdu jsem tak 5 let, 6 let možná žádný šampon neměla od nich, takže ráda vyzkouším. A složení se mi celkem líbilo, je tam ten kofein, je to bez silikonu, je tam tuším i nějaký výtažek z tymiánu, černý pepř, takže no, na to budu hodně zvědavá. Když tak mi napište vaše zkušenosti, kdybyste ho třeba někdo zkoušeli. A potom tady mám tak jeden dárek, který budu věnovat dál, tady ten sprchový gel, který je takový ten holčičí, je to z té dětské řady, oni mají na výběr asi 3, jeden klučičí a já si myslím 3 holčičí. A tohle taky stojí asi, já nevím, 24 korun a voněl mi nejvíc ze všech, tady ten krásný obal. Co u mě nikdy nemůže chybět, jsou deodoranty bez aluminia a já mám teďka nejoblíbenější z DMka tyhle. Já mám pocit, že ten růžový úplně už přestali dělat. Ten taky moc hezky vonil, ale dlouho jsem ho tam neviděla. Myslím, že už se nevyrábí. Takže tady ten fialový je zvůní tuším šeříku. Myslím si, že šeříku. A za mě je úplně perfektní. Krásně funguje, nádherně voní. A tady ten zlatý mám taky moc ráda. Takže tyhle ty kupuju asi za 27 korun a jsou perfektní. Moc doporučuju. Pak jsem ještě koupila jeden deodorant a to je tady ten od Adidasu. Ten tam měli taky ve výrazné slevě, myslím si, že byl za 45, měli tam teda ještě jeden. Ale tenhle ten je bez aluminia, takže bez hliníku. Pak tam měli ještě jednu variantu a to byl klasický antiperspirant, kde hliník je. Takže tady je mandarinkový olej, esenciální mandarinkový olej. Tak uvidíme, ale já ho budu nejspíš vyjenovat do balíčku. Tak jsem si tam vybrala úplně klasický masky, které teda nejsou látkový. Zaujala mě tady ta medová, protivá maska mléko med pro namáhanou pleť. A jsou tam teda dva ty balíčky. Stála asi, já nevím, 20, tak nějak, možná míň. A pak jsem si vzala ještě jednu masku, která mě zaujala a to je tady ta maska z aloe vera. Je tam i termální voda pro všechny typy pleti. Složení je 70% aloe vera. Vidím tady pantenol, bambucký máslo. Na prvním místě je skutečně aloe vera, takže vyzkouším v nejbližší době. Tady tu jsem si vzala teda rovnou dvakrát. Pak tady mám krém na ruce, kde je taky aloe vera. Takhle za 22,90 ze 30 korun. To bylo v tom výprodejovém regálu až skoro u pokladny. A já všude, kde je aloe vera, tak to naprosto miluju. Pak tady mám něco na odličování, protože mi došla od Bali čistící pěna, taky z aloe vera. Ta mě úplně jako dvakrát nenadchla. Už bych teďka zase si tu čistící pěnu nekoupila, protože oni jsou fajn, ale moc dlouho nevydrží. A nevím, jestli bude dřív spotřebováno nebo tohleto video, tak tam uvidíte recenzi na čistící pěny. A já jsem si teda vybrala tady to odličovací mlíko z řady Baleamed. Já už jsem tady z té řady měla dřív. Tuším, že pleťovou vodu a odličovací pěnu, čistící pěnu, a nebyla úplně špatná, takže jsem si řekla, že zkusím i odličovací mlíko. A je to pro takovou tu hodně citlivou pleť, která nesnese třeba parfém, parabeny a konzervační látky. Takže už ho mám vyzkoušený. A je fajn, já jsem ho včera hned zkusila, je příjemný. Takže i na oči, zatím mě nic nedělá, takže uvidíme po dalším používání. Bylo asi za 80. A když jsem tam uviděla i tohle, pleťový čistící olej, ze stejné řady, tak jsem si řekla, že to taky vyzkouším. Takže jsem si ho taky vzala za 80 korun. Složení je teda výborný. Je tam i centella asiatica. To se teďka fakt dává úplně všude. Bez parfémace, bez parabenu a barvy v 100 ml. A ono se to teda používá na suchou pleť. A pak to vlastně máte setřít. Já to teda beru do sprchy. No úplně by se to tak jako nemělo. A zkoušela jsem to taky včera, není to vůbec špatný, takže uvidíme po dalším používání. Zatím jsem to vyzkoušela jenom jednou, ale myslím si, že fajn dostupný produkty. Přemýšlela jsem, jaký intimní gel si koupím, protože já vždycky používám tady ten jejich, tu značku Jessa bez parfumace, tu já naprosto miluju, ta je za mě nejlepší. Já mám teďka i něco z Rossmana, ale tam je parfém a zas mi to nesedí, jo.
takže toto je bez parfumace. Za 50 Kč DM-ku, jako za mě nejlepší intimní gel. Já jsem ho teďka kupovala i mance. Ale četla jsem recenze i tady na tu Žaju. Krémový intimní mycí gel. Takže vyzkouším, je to velký balení. Půl litru má za nějakých 80 Kč. Složení je fajn, je tam kyselina mléčná. Jsem na to hodně zvědavá. Je tam teda parfém, ale až úplně na konci. Skoro na konci. Tak snad mi to bude sedět, no, protože tohle je velký balení, tak bych to zase musela mít na celé tělo. Takže uvidíme. Mělo to dobrý recenze a chtěla jsem opravdu vyzkoušet už dlouho tady tu Žaju, takže teďka jsem si ji vzala. Pak tady mám věc, kterou doporučuju, kudy chodím, a je to tady ten odstraňovač vodního kamene Denkmit. Stojí asi 30 Kč a je naprosto úžasný. Já mám dokonce podezření, že funguje líp než ta řada HG. Já nevím, já tomu dávám ještě šanci, nemám to ještě úplně takhle to HGčko vyzkoušený, jak bych chtěla, aby mohla říct jako úplně tu jako dobrou recenzi, jak to je, ale tohleto mám vyzkoušený, tu lahvičku mám asi šestou a je to naprostá pecka. Levný přípravek, dobrý přípravek a uvidíme, jestli nakonec to nebude lepší než to HG, který stojí jako 170, že, nebo kolik. Takže je to vlastně na takový ty sprchy, vany, dlaždice, armatury, usazeniny, na všechny usazeniny, je to prostě perfektní, jako za pár korun, hodně, hodně muziky. Potom tady mám manózu, já jsem vůbec netušila, že DM-ko takhle manózu prodává. Jsou to vlastně sáčky, které rozpustíte ve vodě, je jich tam 20, stojí to 169 korun, což je úplně perfektní cena. Pokud vás trápí občas močové cesty, jste na to náchylní, vždycky je dobrý tu manózu mít doma. Mě to docela občas potrápí, a když mě to potrápí, tak docela dost. Takže potom jsem ráda, když mám něco takového doma. Občas si beru jako preventivně, třeba večer sáček vypiju, rozpustím do vody. Mám doma i urosept, že jo, čaj. To je pro mě nejlepší čaj na tyto problémy, kde je zlatobíl. Ten je velmi dobrý ten čaj a ten mi taky vždycky zabere. Myslím si, že ta manóza je úplný zázrak na ty močové cesty. Je to takový přírodní antibiotikum a manóza je vlastně cukr. Ale takový cukr, který vám nezvedá hladinu krevního cukru v těle. Tady toto se hodně přidonává třeba k té blokurině, kde je taky ta manóza, akorát ta blokurina stojí, já nevím kolik, 400, tak nějak jako, že to je zase možná zbytečně předražený, možná stačí tohle, protože tady je jenom 100% manóza. Já jsem měla dřív i od Swissu Uroperfect, to taky nebylo špatný, ale zase je to cenově někde jinde. Toto vyzkoušený teda zatím nemám, takže jsem zvědavá, jak tohle to bude teda fungovat. Pak tady mám takovou klasiku, kterou kupujeme pořád, a to je tady to Balea Sensitive mídlo, je tam taky aloe vera. A začali dělat takovou velkou variantu, nebo větší, má 850 ml asi za 25 Kč a tohle je moje nejoblíbenější mídlo, tak je tam aloe vera, že jo? A pak tady mají nějakou novinku, kterou jsem teda ještě neskoušela, a to je vůně, kokos a broskev. Takže takhle hezký balení, vypadá to krásně. Co jsem teda nikdy neskoušela, jsou tady ty tablety rozpustné do záchodu, do WC mísy. Tahle ta tableta by vám měla vyčistit úplně ten spodek toho záchodu, kde se vlastně dostáváte jenom tou štětkou. Takže jsem na to moc vědavá. Těch 16 tablet bylo asi za 40. A pak tady mám ještě tyhle bločky, protože Brev tam teďka měli za jako šílenou cenu. To jsem ji kupovat úplně nechtěla, i když Brev mám úplně nejradši. Tak tady ty bločky voňavý do záchodu za asi 40 byly úplně vybraný. Tak jsem si řekla, taky je zkusím. Já jsem teďka měla asi takový ty klasický modrý z vůní moře. A jako nenatchne, neurazí, jako ten Brev je za mě lepší. Ale jak říkám, na Brev si počkám na akci někde jinde. A já už jsem je nutně potřebovala teda, takže tyhle jsem vzala. A vzala jsem ještě Froch, tady ten přípravek na nádobí, taky můj hodně oblíbený, osvědčený přípravek, já ho úplně miluju, taky aloe vera. Já vidím, že tady to video bude v duchu aloe vera. Takže tohleto velký balení, 750 ml, se dá koupit v DM-ku asi za 60, myslím. No někde vyjde jako líp v akci, ale mě vždycky strašně dlouho vydrží, já dávám všeho malý množství, takže i toho jaru dám kapičku a jinak ještě střídám ten Ultra Sensitive z DM-ka. Ta její značka Denkmit, ten mám taky moc ráda, ten stojí asi 35 Kč. A mám to tak prostě na střídačku, abych pořád nekupovala jen z toho DM-ka, ten Ultra Sensitive, tak ráda si koupím i tady ten Froch, takže je výborný a já ho prostě miluju. A dochází mi přesně tady ten prací gel, takže vybrala jsem stejnej,
Já mám pocit, že má akorát trošičku jiný obal, takže tady ten už máme po několikáté. Já nevím, jestli je to možná 30. lahvička, ale je výborný pro pokožku, třeba s atopickým ekzémem, kdo máte hodně citlivou pokožku, nesnesete parfémy, barviva, konzervační látky, parabeny různý, tak tohle je perfektní. Mě to vydrží celkem i dlouho, já tím beru teda holkám, ale kupuju v DM-ku i takový ty běžný prací prášky, ale ty zase používám jako na takový ty rohošky, na takový ty věci, prostě jiný. A tady je 27 prací dávek od 20 do 60 stupňů, myslím si, že stojí kolem stovky. Tak, já jsem musela odběhnout, ale chci to ještě dotočit. Mám tady pro vás ještě dekorativku, kterou jsem koupila včera v DM-ku. Měli tam docela zajímavý výprodeje. Není to jenom čistě pro mě, určitě budu i něco věnovat jako dárek. Já jsem tam teda jela hlavně pro tu moji matnou rtěnku od Essence. Mám ji tady. A hned vám ji ukážu. Já jsem si teda koupila ještě jeden odstín. Jo, takže moje rtěnka od Essence. To vypadá takhle teďka aktuálně. Tam mi pomalu dochází. Takže vzala jsem si tu. A je to teda odstín 404 Virtu Rose. A je teda taková krásná, malinová, matná. Já vím, že ty matné asi nebudou pro všechny, ale mě to jako vyhovuje. Mně jako úplně úžasně sedí. A potom jsem si vzala ještě jeden odstín. Ten je takový světle korálovej. Taková jarní barvička. Bála jsem se, aby nebyla moc oranžová, protože já jsem si ji tam zkoušela na umělém osvětlení, ale je krásná. Je taky pěkná, je taková decentnější. Pěkná, moc pěkná. Už jsem ji taky dneska zkoušela. Takže byly teda za 50 korun. Já jsem se paní u pokladny ptala, jestli ty rtěnky končí, a opravdu jo. Takže byla jsem ráda, že jsem našla aspoň ten jeden kousek. Kdyby jich měli víc, tak si vezmu třeba dva. Mám tady od Essence Hydro Hero. Je to tónovací hydratační krém. 24 hodinový, takže něco jak BBčko, já jsem BBčko teďka si chtěla pořídit. Je to SPF 15, 88% přírodních ingrediencí. Mám odstín 0,5 Nature Ivory a mám ho na sobě. Řekla bych, že docela dobrý, zatím dobrý. Četla jsem na něj takový různorodý recenze, takže uvidíme, jaký bude po dalším používání. Ale za mě zatím hodně dobrý. Pak jsem koupila korektor, protože mě taky dochází a já toho korektoru nemám až tak velkou spotřebu, jeho prakticky nepoužívám, ale občas potřebuji jenom pod očima rozjasnit. A tady ten takový je, píšu tady rozjasňující, takže je to korektor od Essence Multitask a měli ho tam taky za 70 korun, akorát v tom peru. No, není to moje oblíbená aplikace, ale jako za ty peníze jsem ho vzala, protože, jak říkám, mě tohoto zase vydrží roky. Jinak asi nejlepší korektor, jaký jsem měla, rozjasňující, takovej hodně jemný pod oči, Bourjois Radiance Revival, ten si určitě koupím zase někdy znovu. Došel mi pudr od Maybelline, takže jsem si koupila úplně obyčejný od Essence, tady ten transparentní, tak už jsem ho dřív měla. A tady ten mě bohatě stačí, stál asi 80 korun. Já toho pudru používám strašně málo. Pak jsem si koupila tvářenku od Catrice, Air Blush Glow, takhle vypadá, moc hezká, taková jarní barvička. A byla v tom výprodeji za 50 korun s tím oranžovým označením. A vzala jsem si ještě jednu tvářenku, ale budu ji používat jako bronzer, protože se mi líbil ten odstín. Essence, odstín 20 Bespoke, 20 prostě, za 50 korun, myslím. A ona má v sobě takový jemný šín, takový jak když od lesky. Jsem nabrala špatně. A hrozně se mi to líbí, jak vypadá. Mám tady ještě dvě konturky od Essence, který mám taky moc ráda. Byly tam za 20, takže jsem si vzala dvě. Jednu budu věnovat jako dárek. A mám tady odstín 410 Nude Mood. Ta je taková spíš do nude barvy, taková neutrální. A pak tady mám 02 Happy. Ta je trošku výraznější. Tu si teda budu nechávat a tu jednu budu věnovat. A pak tady mám poslední věc, a to je tady ten lak na nechty od Catrice. Je to teda gel lak, gelový lak, který píšou 151 Violet Dreams. Je to taková fialová barvička. Musela jsem dát takový 2-3 vrstvy, aby to vypadalo hezký, jinak on je takový hodně průhledný, transparentní. Ale líbí se mi moc, pěkná barva. A bylo teda za 50 korun, bylo to taky v té výprodeji. A jsme na konci videa. Já budu moc ráda, když mi napíšete nějaké vaše oblíbence
z DMK, nebo naopak to, co vás zklamalo, takže co nám můžete navzájem doporučit, takže se můžeme zase navzájem inspirovat. Napište mi třeba i nějaký tip na nějaký dobrý BBčko, který máte vyzkoušený pro třeba zralou pleť, takových 41+, který by bylo třeba pro mě vhodný. Takže zase se můžeme podělit o nějaké rady a tipy. Taky budu moc ráda za like, pokud se vám video líbilo. Mějte se krásně a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!